Hezký večer, vítáme vás u Wimbledonského speciálu, takzvaného draftu, a ještě před startem tohoto travnatého Grand Slamu si spolu s Tindou, ahoj Tindo. Ahoj Míšo. A taky Fandou, čau Fando. Zdarec. Projedeme draft, osvědčilo se to na Roland Garros, už jsme to říkali, byla to hra zábavná, bavilo to i vás, takže budeme rádi, když se taky zapojíte a napíšete nám pak tady do komentářů pro tohle video svoje tipy. A ty naše se dozvíte za malou chvíli. Pravidla jsou stejný, jenom to zrekapitulujeme. Každý z nás si v rámci tohoto vysílání vybere 2 ATP hráče, 2 WTA hráčky, jednoho Dark Horse, černýho koně, jednoho Čecha, jednu Češku. A pak budeme bodovat. Kdyby náhodou někdo z našich hráčů vypadnul v prvním kole, tak je to minus 10 bodů. Za titul jednoho z těch hráčů je taky 10 bodů, ale plusových, finále 6 bodů, semi 4 body, Dark Horse 4. kolo a více 3 body za každé kolo navíc. Takže takhle je to rozdělený. Budeme se teď střídat v těch našich tipech a začínáme s ATP hráči a jako první to bude Tinda. Tak Tindo, kdo je tvůj výběr? Tak kdo to asi bude? Bude to samozřejmě Sinner a jako dvojka pro mě Počkej, dvojku nemáš ještě. Nejdřív jednoho. Ne? Jenom, jo? Aha, Nejdřív jednoho. tak mám Sinnera. To bys to měla zase moc jednoduchý, kdybys měla jako dvě první volby. Jo, Já tady asi trošku překvapím. Tady jdu do obrovského rizika, jo? Musím říct, že jdu do obrovského rizika vzhledem k tomu prvnímu kolu. No, já to chci, ty vole. Ale chci dát Taylora Fritze. Do prčic. Mimochodem, ještě než Fanda řekne svůj úvodní tip, tak musíme zrekapitulovat výsledky Roland Garros. Na posledním místě Fanda. Super. Druhý já a první Tinda, proto taky měla to výsostní postavení začínat. Jo, tohleto. Tak ještě, aby to dopadlo jinak, když už jsem to hrála. No, tak Fando, říkej. Tak Fando, co ty? To máte mít připravený. Ale já to mám. Já to mám, ale teď ten Fritz... Tak šup, někdo tam je. Já si vybírám, jestli Shelton anebo de Minaur. Tak vybírej, no. Tak já říkám Alex de Minaur. Yes. Takže já, de Minaur, jo, ne? Zapisuju. Jo, teď zase ty... Ne, počkej. Ne, teď zase já ještě. Ne, počkej, teď to jde jinak. No teď já? Jinak. Teď začíná Bčko, podle mýho klíče. Co znamená, že to jsem já. Já budu poslední zase. Neboj se, ne, ty budeš druhej. Já říkám, ty si řekl de Minaura, jo? No. Předtím jsem řekl Fritze, tak já zkusím, že by byl na vlně teďka, no. A je v té druhé půlce. Tak Zverev. To je smutný. Druhý jde Fanda. No Fanda, ne? Teda. Tak když jsi se rozmýšlel mezi de Minaurem a Sheltonem... Jste teda rychlí, no ale oni jsou ve stejném pavouku. Tyhle ty dva. Tak aspoň jednoho z nich tam budeš mít třeba. Tak já říkám... No, taky to je kravina teda, ale... Jako... No... A jo, tak jo, tak já říkám Lehy. Lehy. Já jsem chtěl teda neříct, Lehy není kravina, a já jsem chtěl říct Bublika, ale spíš... Tak já myslím, že Čechy si pošetříme na Čechy, no, ale tak ale dobře. No, já právě mám chci ukrást, že jo? Jo, tak mám říct Bublika? Pošívka. Řekni, koho chceš. Řekni Lehyho. Jako, ne, tak to je dobrý, tak já dám Bublika. Počkej, no tak jako... Dobře, tak já dám Bublika. Zoufalost teda. Tak já Bublik. říkám Shelton. Tinda Shelton. Dobře, mám to zapsaný. Tinda, ta je precizně připravená a třetí kolo otevírá... Tabulka napsaná. Protože jsem jího připravil, že jo, toho Sheltona. Hovno, mám ho tady napsanýho. Franta. Ženy. WTA hráčka. Rychle najdi pavouka. Ne, já jenom přemýšlím. Tak je to důležitý vidět toho pavouka, no.
Já přemýšlím, jestli Sabalenka, anebo Rybakina. Sabalenka, this time. Tyve, nevěřím. Myslím Ani, Sabalenka. ani nosí nevěřím. No a kdo je Všechno druhý? zapisuju precizně. Druhá seš ty. Yes, já říkám Myslím? Rybakina. Jo. Ne, počkej. Jo, Ačko. Později už. Rybakina. Já říkám Seš tam. Rybakina. Rybakina, A ty? ano. A já jako třetí v pořadí říkám Pegula. Pegula, jo. A teď začínám já. Či? A teď nevíš, kdo začíná, to nemůžeš vědět, ale jsem to já. Ne, počkej, kdo začínal teď? Panda, jo? Co to je za systém tohle? Jako, co to je za šmelinu tohleto? Ale prd, počkej, já nevím, v jakým jsme teďka kole. Tady bylo 1, 2, 3, 4. No, By nakonec ty kostky stejně byly rychlý. Stejně vyhraju. Začínám já teďka. Já už vidím, Tak. jak dostanu zase na prdel. Tak A začínej. říkám, na travičce zelené se mi ještě bude líbit kdo? Jak je možný, tak já jste tak nechci. pomalý? Já nechci ty Češky. Ne, já mám ready těch už. Češek, těch Češek je tam hodně, viď? Je. Takže to můžu když tak vystřílet. No, tak No to já je tak já říkám Muchová. Hm. Tak. Tinda. Anisimova. Ty hade. Fanda. Vždyť si ji mohl říct v tom prvním kole. Chytráčku. Ale já jsem nad tím Další Přijímané. Sabalenku. Dobře, tak No. já říkám Svitolína. Svitolína. Tak pojede. Takže z chlapů a holek máme 2 piky, takzvaný, čili následuje Dark Horse. Nikdo Mimo nemá největší Andrejevu, jo? favority. Shit, tyhle, měla jsem jí dát. Blbec. My nevěříme. Mimo největší favority. Koho si Tindo, teda Fanda je na řadě, koho si Fando vybereš? Nesmí být v Já? elitní světový desítce. Já jsem nezačínal teďka? Ne, ty jsi končil Ne. teďka. Okay. začínáš. Tak. Tam je totiž otázka, že já nevím úplně, jak na té trávě bude hrát ten Chodár, jinak bych šel možná na toho Chodára. Chodár je u Sinera, tak to To gratuluju. je u Sinera, no. To je Tak si ho nehezký. dej, teďka jsi to tady vyslovil, teď Ne, jsem ne, ti ne, akorát ne, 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 poradila. ne. Tak kolo asi Hele, a udělám, Dark no. Horse bereme holku i kluka, nebo jenom jednoho jako z obou? No jako holka kluk, ne? Jsme dávali. Jo, holka, jo, kluk, jo, no. Ano, to jsem si myslel. Tak, já ho mám totiž asi. Tak říkej a zrychlete, Tak ty vado, koho? jste úplně jak spící dvojka. A teď my nepotřebujeme, my nikam nespěcháme, my si to Buď- potřebujeme dobře rozmyslet. Buď Tiafoe, anebo Igo půl Ambech. 11. Jenom. To není Tindo. To je neurčitý, čas. To je čas není znám. To je Čas není jako znám. vzduchoprázdný. Na mě se dost podepisuje. myslím, že za mnou je taky dost vidět, jak je venku. Francis Tiafoe, anebo Igo Amber. No tak já nevím prostě. Tak dobrý, tak Igo Amber. Amber, výborně. Druhý jde určitě Michal. Druhý jde určitě Michal a my jsme teďka u chlapů. Aha, já jsem se tady zaměřil na holky, pardon. No, koho tam já dám? Mimo desítku. Elitní světovou. To není tak jednoduchý, Tindo, aby si nemyslela, že to hnedka To na není, já přijde. vím, že teďka hledám. Ale jestli chceš, tak já půjdu před tebe. Ne. Tiafoe. Tiafoe, jo? Můžeš. A já říkám, no jako je to těžké, ale já říkám Berettini. Ty bláho. A rovnou si vyber i druhýho. Máme 2, jo? Holku. Holku. Myslím. Holku Jako koně, říkám, druhýho koně. Jo. Můj druhý Klisnu. bude Benčič. Belinda Benčič. Benčič, ano. Taky si hledala, viď? Ne, napsaný úplně zvolé. Jo? Nevěřím. 5 variant mám. Benčič.
Fanda? Hard. Ty vůbec ne Já hard, ji ale možná mám, tyjo. našel jsi jí tu pravou. Já Asi. já už ji mám Já zapsanou. mám klesničku. Tak povídej. Dobrý, no. schválně. Tak jo. To Ivajovič. dojde jako... Kdo? Ty jo. Jovič. Ivajovič. Já Tatiana Maria. Ty To brděl, píčky, tak to píčky. ne. Ne, To už to ne. nemůže tam To hraje. Supuje. No, Ne, vidíš. fuj. A mi udělá Já bodů ty jako čo- máku, já ty čupy. kamaráde. Já ty čupy tak nechci vidět. Nikdy už to je tak strašný. to je- To bude že už se bodů teda- jako máku. No. Dobrý, začínám já a vybírám si Čecha a dávám pana Jiřího Lehečku. Mého Čecha. Co Fanda? Menča. Ježiš, já jsem ho napsal k Fandovi, ty vole, to bych měl. A Tinda? Já dávám... vy jste dali teda koho? Menšu do Fanda? A já Lehyho. Máš tam Víťu. Tak já dávám Víťu, no, protože Ale- Dalíka nedám. Ale Vítě teďka excelentní travař. Málem porazil. No Jo. právě, já Ty vám vole, to natřu. hrál dobře. Měla jsem ho dát Hrál do dobře. Paříži, to se mi vymstila. Chtěla jsem a nedala. Tak a vyber si holku. Češku. Holku si vybírám. Máme tam Káju, ale tu si dej ty, je to tvoje manželka. Tu mám napsanou. Jo, já dávám Noskovou. Tinda Nosková. Já Kája a Fanda. Tak to jste mi to dobře vyžrali, no. Ty vždycky děláš, aby si získal čas. Ty vole, zrovna jste mi to vzali. To je to Ne, máte tak společný. A tak tu mužku už máš teda do toho, že jo? Mužku No, už mám normálně. normálně, no. No dobře, tak takže boj je mezi dvěma favoritkami mými teďka aktuálně. A to je buď Bára a nebo Niky. Co zvolím, ty vole? Tak já Baboráč, říkám, Baboráč. tak já říkám Nikola Bartuňková. Kartuňková. Hmm. Výborně. A poslední? Poslední hot take. Takzvaný hot take. Hot take, Hot take na Wimbledon. začíná kdo? Hot take začíná Fanda. Dobře. Uznáte mi za hot take, že Alexandr Zverev nebude hrát. Co by nesměl hrát, abyste mi to uznali? Semi Semifinále bych chyt- nebo jo. čtvrtfinále? Semi. Semi? Hmm. Tak nebude hrát semifinále. Jo. Zverev nebude v semifinále. Tindo. No, já Co ty? hot take, Šventek nedojde do semi, tím pádem neobhájí titul. A nedojde ani do semi, takhle. Šiontek nebude v semifinále. A můj hot take je, že Sinner nevyhraje titul, dá se to? Jo. Je na něj 1,57 kurz na betán. Ty jo, to dáváš, jo. Hustý. Takže dáváš jakože umře na vedro. Prostě Nemá nevyhraje být, titul. ale- Nemá být zas takový vedro, ale jako nehrál žádný turnaj předtím na trávě. Je trošku rozhozený z té Paříže psychicky, takže myslím si, že se to na něm projeví a samozřejmě považuji ho taky pořád za největšího favorita, ale lepší hot take mě nenapad a myslím si, že jako se to klidně může stát, že to vlastně jako neodpovídá ten kurz na něj, že vyhraje, je strašně nízký, takže Jo, z tohohle důvodu. No tak jo, takže pojďme si to zrekapitulovat. Tinda a její ATP hráči. Sinner Shelton, WTA hráčky Rybakina Anisimová, Dark Horse Berrettini a Benčič, Češi Kopřiva a Nosková. Fanda, Deminor a Bublik z ATP hráčů, Sabalenka a Svitolina WTA, Humbert a Jovič jsou Dark Horses
a Menčík a Bartuňková jsou holky a má, že Zverev nebude v semifinále jako hot take. Tinda má, že Šviontek nebude v semifinále, to jsem zapomněl říct. Moje rekapitulace: Fritz se Zverevem, Pegula s Muchovou, Černí koně Dark Horses, Tatiana Maria a Tiafou a Češi Kája a Lehy. Tam to byla jasná volba u obou dvou. No a Sinner nevyhraje titul ve Wimbledonu, čili neobhájí. Tak uvidíme, jak to půjde. Napište nám taky svoje tipy, budeme za ně velice rádi. A držte se, budeme si fandit, sledovat, jak to tak vidím, takhle na papíře. Vypadá to, že to bude Fanda, který nás bude zásobovat jahody se smetanou a šampaňským značky Lanson. Preference opět růžové. Tak díky, čau. Cítím to taky, tak čau.